Na 1300 sportovců se dnes sjelo do pražské Stromovky. V hale Královka právě probíhají poslední přípravy na vrchol sezony. Mistrovství České republiky v cheerleadingu začne zhruba za hodinu. Tak se teď pojďme podívat, jak to vypadá v zákulisí. Zdá se, že zaplněný je každý kousek haly. Od šaten, přes chodby, až po prostor vyčleněný tréninkům. Tady ne. Tady taky ne. A jo, tady to je. Prostor pro poslední přípravy a úpravy. Co konkrétně děláte před soutěží? Na různý stanty trénujeme. Rozcvičíme se a potom jako děláme sestavu. Tak musíme se učesat, namalovat, nachystat, tak celkově oblíct, rozcvičit. Jak těžká je vaše sestava? Docela hodně. A jaký je nejtěžší prvek? Ve stantech asi vysoká liberta s vykopnou nohou a jakože akrobát, tak to je dát dva kliky salto. Jaký máte nejtěžší prvek? Tik tak do vysoké libertky. Wow, co to je? To je to, že ten topík, ten, co stojí nahoře, stojí na jedné noze a potom přeskočí na tu druhou a my ho vytáhneme nahoru. Holky, na co všechno se musíte při té soutěži soustředit? Musíme se soustředit hlavně na počítání a na provedení těch prvků. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ty nejsložitější si závodnice opakují na počítání stále dokola. A pozor, závodnice i závodníci. Holky, a já koukám, že máte i jednoho kluka v týmu. Čau. Dobrý den. Jak se cítíš mezi holkama v týmu? No, dobře. Sezónu. A úplný vrcholný přípravy probíhaly teď poslední měsíc. Vítěz se stane mistrem republiky a postupuje na mistrovství Evropy. Tak si představíme dnešní adepty. My jsme DCH. My jsme JNS Tiny Birds. My jsme Pilsen Jagers Cheerleaders. BSH Unicorns. Co a jak se na cheerleadingu hodnotí? Leonko, hodnotí se obtížnost prvků, které děti předvádějí. A také to, jak je provedou, jestli se jim to povedlo dobře, nebo se jim to nepovedlo. Strhující výkony plné energie a složitých prvků předvedly jak A-Style Dragons, tak i JNS All Stars. Pražští Eagles také zaujali sestavou a vysokými výhozy, bohužel ale měli rovněž 4 pády. Nejvyšší ohodnocení a titul mistra České republiky si nakonec zaslouženě z Královky odváží tým JNS All Stars. A my jim budeme držet palce na Evropě. Ahoj, jmenuji se Alena Jankovská a cheerleading dělám už 5 let. Cheerleadingu jsem se dostala tak, že jsem se koukala na americké filmy a mně se ten sport začal líbit, tak jsem si našla, a kde bych ho mohla dělat.
Mě vlastně zaujalo to, jak se zvedají, že se musí věřit, a to, jak zmýšil vlastně gymnastiku, kterou jsem chtěla dělat, když jsem byla malá. Pro mě to bylo na začátku takové to, ta představa, která panuje asi ve společnosti, že bude skákat někde s bambulema. Cheerleading se mi líbil nejvíc, protože to není jen jednostranný sport. Když jsem si potom o tom přečetl víc, tak mi to přišlo rozumné a i se mi líbilo, že chodí spokojená z tréninku. Já mám nejradši asi akrobaci a stanty, a to proto, že v akrobaci je to vlastně na mě, takže když to zkazím, tak je to jenom na mě a můžu se v ní hodně rozvíjet. Obě jsme topky, takže jsme nahoře a Alenka je vlastně strašně šikovná. A stanty mám ráda, protože vlastně potřebuju důvěřovat tím, který jsou po mně, pode mnou, a můžu vlastně zkoušet husté prvky. Jak nás to vtáhlo víc, tak jsme začali měnit dovolené na to, že vlastně jsme jezdili tam, kde bylo to mistrovství světa, dělali, takže jsme díky tomu poznali Floridu, Skandinávii. Jsem třikrát byla na mistrovství světa s českým národním týmem. To je pro nás jako tým vlastně největší podsta, že jsme měli svoje členky v reprezentačním týmu, který byl na mistrovství světa. Já vlastně na soutěži nemyslím většinou na nic, aby mě to neznervozňovalo. Ona je hlavně hodně tvrdohlava a stojí si za svým cílem, takže když něco chce, tak prostě to musí, takže to prostě musí udělat. Sleduje ta videa z toho číru a že si vyhledává prvky. Na té soutěži jsme jako tým a i když se bojíme, tak prostě na tu plochu jdeme. Je podporující článek toho týmu. Hodně podporuje ten zbytek svého týmu. Já bych se chtěla podívat do nějakého amerického týmu a zkusit si s nima třeba stavět, protože mi to přijde jako skvělá zkušenost, jelikož oni dělají úplně jiné stanty a i akrobaci mají na vyšším levelu.